Ты пичу корки хибеши за нам. Коса лака смрта. Добрый, я, у той. Čo, se, tady slyším nějaký řev z pravý strany, kouknu se napravo, nic, kouknu na levou, ty po mě skočí. Kurva, tak jsem se posral, jsem se pak mé cuknu. No, ale ani, ani ne, no, ani nejček, já jsem se pak, když mě naháňal ten tank, jak jsem byl jen tak nejček. No, byla jsem zádech. Kámo, to byla totální zástava. Tak, a vyhýlovat všichni. Hnedka v prdeli, nevadí. Kombat to jenom beru. No, já že tam přijdu, se nezajím nějakou zbraní. Ty se nemáš vyhýlovat? Ne, já už mám nic. Někdo vyhýluj ten. Víčo, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Dělej, dělej. Záda. Já tě kryju. Ne, jsem se vyhýloval sám. Ježiš, no. Ty jsi štěbil. Bože. Jo, ty držíš jiný tlačítko, když žiješ někoho jiného, víš co? Jo, já se musím přenastavit. Teď slyším tanka. Aha, to je skvělé. Jo, je tady tank, tady tank. Už jenom. Už jenom za mnou. Jo, no. Bacha zprava. Půjdu. Se pod náma. Nejdu. Ty vola. Bacha za náma. Za záda. Tak ho sejme. Ale proč to nejde, kurva? No do piči, do piči. To je to zaseklo, musím to restartovat. Cože? Máš to tam napsaný. A jo. Já jsem tady zasekla hra, ty vole. Ne, ne, ne. Čo, už se dělá jako pěkný nervy, ne? Já to mě na to prasno. Úplně mě se to zaseklo, ty vole, jsem slyšel. Yeah. Já říkal, ty vole, to jde do piči, ty vole. Víča, pojď, já tě budu krajit. A? Help! Jo, jdem za ním, jdem za ním. Down. Dobrý. Třeba čtyřka zmrt. Nemám náboje. No! Bacha, zezadu. Bacha, zprava, zprava, od lodi. Ty vole, ty vole. Kde jsi tady vzal? Dám, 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 dám. Hej, pomoc, pomoc, pomoc. Jo, jo, jo. Jste tady na loď? Tank, bacha, tank. Kurva, nech. No, tak to je v píči, no. Tak už můžeme farmit, já už jsem se jako... Jo, okej. Tak Adam se může vyhýlovat a můžeme jako farmit. Jo, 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 jo. Ty proč se rychle zaběhnu? Au! No nevím, boj si, jste rozumný. Taky nevím, že byla teďka. U mě už dochází i náboje, jo? Takže... Já, no. Tak až dojdou prvnímu náboje, tak zalezem. Pocha tady přímo. Asi dám, já tady tě málo zombíku. Dam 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 dam. Help, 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 help! Tak. Jak, kde? Kde seš, vole? Ty bylo tak jako... Tady oči. Bacha, tank tam je. Bacha, ten někoho dostane. Zaptel, zaptel, zaptel! No teď jo! Já už mám jenom pistoli, vole. Já taky, vole. To je v píči, to je v píči. Je down, je down. Dobrý, a teď rychle na loď. Fakti, fakti, na loď, na loď, na loď, na loď. Já už mám náboj do ničeho, kámo. Ok. Tak kurva. Jakože já mám ještě do... Jo. No, no. Ok, pome. Dane. Dan tam, vole. Jaký ty os kretenský, vole. Ty pičo, to vypadá hustě. No tak běž. Běž si mi roli. Hodně mrtvých. Jdou nám ze zádu. Tak pojď, kryju tě.
Dungeon. Parkour. Tam, mám chuť na Dying Light. Jo, no, Adam nemá do follower. Co? Vždyť jsme ti to ještě říkali, že jo, tak já nevím, vole. Fuck. Jo, bacha tam. A ještě má bozaka, vole, protože si ptali, jestli nejde bozaka, vole, nebude. Jo. Já jo, jsem, to jsme mohli do toho. Jo, no. Já vím jenom o bozákovi, já nevím o the following. Čekaj, tak když má bozaka, tak má i the following. Tak to já nevím. Hej, kde jsi to já? Ty jsi se koupil dohromady teda. Jo, to se prodává jenom v kupě, ty pro. Tady budou taky ty pasti, jo? Teda mini. Bacha, bacha! Ty vole, ty jsi mu. Prej, tady budou taky mini. Retiska, vole. Pozor, ne, mina. Můžeš ju disable, disabnout. Ty vole, já to ani neřeknu. To radšej bouchnu, vole. Vyzarnu. Ví, ty vole. To jsem nebyl já, to jsem nebyl já. Ty vole, Adam, vole. Já to tam, ty vole, totálně. Ty vole, bacha tam, tady. Ty vole, tam. Ne. Kde? Tady přímo na to. Tady na vesnickém gridu. Za mnou. Dobrý. Ne. Je. Ty vole, už je tady jede. Hej, help! Jsme tady všichni, ty vole. Tank. No, přebíjím. Tank, pomoz! Ah! Já jsem tady! Hej, no to je v prdeli. Ty vole. Já nám kreju záda. Vyšli jsme to, ne, už dobrý se jde. Jo, furt jim tady zezadu. Pojď, tak pojď. Já musím jít doplnit náboje. Hej, Adame, pojď. Už se smažej, Tohle kde jsou? Adame, pojď. Hej kámo, kde jsou ty náboje do píči? Tam vepředu, ne, šupinu. Tady asi za mnou. Já vidím, ale tak potřebuji náboje. Pomoc. Já taky. Pojď, běž. Ale tam je ještě jedna trepka. No to je dobrý, když chodíme pohromadě. Beru se. Piče! Nice. Yeah. Já si zaplňuji náboje a jdu pro tebe. Hej, tank tady. Rád. Kurva. Dobrý, už je to jít. Nemo, Dane, nemo, to je ono, ty vole. Bitches, vole. Bacha, tank. Kde? Tady, vyleze za dáňou, no, vyleze za dáňou, bacha. Dobrý. Ha. No, dobrý, on za toho byl tank. Další. Bacha dáň. Vincent, jenom. Bacha, dobrý. Já bych vlastně skoro zabil, ne? Pak? Jo. Hej, dejte ten granát, Dana. Zkuš tam ten granát. Jaký granát? Granátome, tady nahoře, vole, máš granát. Oh, je tam ten mortar, Dane. Jo, tohle. Ale ty vole, ale kropte to už. Ty. Hele, už máme to, už to bude ukončit. Takže pojďme, doplňte náboje a jdem. Tank. Ne, to je váč. Dva tam byly. Pojď, Dane. Pojďte sem. Kurva, co je? Dělej. Jo, dobrý, nice. Já to mám bez zvuku. Zeď furt v pořádku. Shotgun level 3. Shotgun.
Škopka, no. To je škopek. Škopticeps, vole. Kdy se radši kouká na ďábelský ty kouká! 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 Boomer. Bacha. Vítě. Chudák jeden malej. Viděl sám. Aha, hej, pomoc. Yes, fast. Get in the house. Ty vole, tady nějaký. Somebody touch my bugger. Ten tank tady. Jo, už ne. Jo, ne. Počkej, jo. Aha. Bacha, bomber. Boomer. Bomber. Jseš boomer, Dana. Asi já, no. Proč zrovna já, prděl? Oh. Já bacha, tak ten damage. Vole, tam najde flamethrower a oh, tady pálí, vole, vy tady zkušíte, že dám. Jo.